Emo, pojď k tabuli. No tak Emo, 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 prober se. Emo. Hezký den. Ty máš přezůzky? Nechte mě všichni na pokoji! Emo, jsi v pohodě? Jo, v pohodě. Jenom jsem myslela, že umírám. Jak to myslíš? Já to neumím popsat. Prostě mi najednou bylo strašně špatně. Ale už jsem v pohodě. Řekni prosím tě, že jsem za chvíli zpátky. Že mi jenom teče krev z nosu. Jo, jasně. Emo, k tabuli. Panická ataka je úzkostná porucha, charakterizována opakovanými přepady masivní úzkosti, které se na rozdíl od fobie nevážou na žádnou konkrétní situaci a zpravidla je nelze předvídat. Platí, že čím dříve se začne s léčbou, tím kratší a mírnější průběh bude mít nemoc. Příznaky jsou většinou tělesný stres, zrychlený puls, pocení a třes. Člověk, který ji zažije poprvé, má pocit, že má infarkt. Nestyďte se svěřit blízkému člověku nebo vyhledat odbornou pomoc. Například linku první psychické pomoci 116 123, která funguje non-stop. Ty jsi vlastně přišel s námětem na náš krátký film. Já se chci zeptat, jak tě tento nápad vlastně napadnul? Podobně proto, protože mám kamarádku, která atakami vlastně trpí a celkově přijde, se o tom strašně málo mluví a lidi to zanedbávají, takže je dobrý to nějak dát nějaký o tom ohlas, aby lidi věděli, že ta věc existuje a dá se nějak řešit. Co nám pomáhá, když se necítíme dobře?
Mně třeba pomáhá to, že si vlastně vezmu mobil, pustím si nějaký smutný písničky, prostě si sednu na postel, začnu vlastně přemýšlet o některých mých problémech, nebo vlastně, co se mi za celý den dělo. Mně pomáhá spouštět nějaký soundtracky z filmu, nejlépe takové ty klidné, hezké, melodické, třeba pianové skladby nebo třeba vážná hudba. A většinou se svěřit mamce, to je asi nejlepší pro mě a také se z toho vybrečet. Jenom jediný co, tak jsem většinou měl jako trému, nebo jsem byl prostě ve stresu, když jsem byl třeba na pódiu a měl jsem něco říkat. Prostě jsem potom ve strašném stresu, že to nedám a je to blbý. My jsme pánové s tyčkou. Jediné, co děláme, takže držíme tyč, se kterou nahráváme. Děláme v podstatě zvukaře. Měla jsi někdy nějakou depku? Jo, měla. A ty? Já taky, to snad každej. Já se snažím být se svýma kamarádama co nejvíc. Prostě se s nima povídat, s rodinou a nejvíc mi jakoby pomáhá, když vidím, že lidi okolo mě jsou šťastní, tak já jsem pak tak jako šťastná. Já jsem hrála Eminu kamarádku, která jí pomohla. Já jsem hrála Emu. Já jsem hrála další Eminu kamarádku, která si o ní dělá strach. Vůbec jsem třeba nevěděla, co ta panická ataka je, nebo že to existuje. A což myslím, že je takhle hodně lidí, takže já jsem ráda, že jsme ten film natočili a jsem ráda, že jsem se toho mohla účastnit. Zalezu se do pokoje a vlastně zkusím to nějak přežít. Pustím písničky a... Já se na to snažím nemyslet a prostě funguji dál, když mám depresi. Já se vždycky někomu svěřím, protože mi to potom hodně pomůže. Já nemám moc blbý známky, já jsem měl pětku ve škole jenom jedenkrát. Nikdy jindy. Kdyby si viděl moje pětky? Když jsem se rozešel s holkou, tak... Tak jsem měl depresi, nebo? Ne, já jsem to snášel docela dobře. Já si myslím, že je potřeba jít vždycky za někým, nějakým odborníkem a určitě to s ním řešit. Mluvte o tom. Myslím si, že každý člověk by měl mít nějakýho, nebo má nějakého blízkého člověka, který mu věří. A pokud ne, tak existuje spousta linek, bezpečí třeba, a spousta takových organizací, na které se můžete obrátit a oni vám strašně rádi pomůžou. Nebo se obraťte na mě. Matěj vám taky velice rád pomůže. Přesně tak.